hraní Need for Speed World potřebujete stále připojení k internetu. Nároky však nejsou vysoké a množství dat, které je potřeba nainstalovat, není velké. Pojďme se podívat, jak na to. Než začnete hrát Need for Speed World, musíte udělat dvě jednoduché věci. Nutné je vytvoření svého účtu na službě Origin, přes které se dostanete k distribuci her od Electronic Arts. Jestli už jste zaregistrováni, můžete tento krok přeskočit. Pokud ne, běžte na origin.com a v pravém horním rohu klikněte na tlačítko Register. Do příslušného pole napište svůj registrační e-mail, následně vyplňte příslušný formulář. Registraci můžete provést také pomocí propojení s Facebookem či PlayStation Network. Pokud jste si již vytvořili účet, stačí si Need for Speed stáhnout. Jde to několika způsoby. Jeden z nich je stáhnutí přes aplikaci Origin. Tu stáhneme na stránce origin.com. Po instalaci se přihlásíme skrze váš nově vytvořený účet. Po načtení klikneme na tlačítko Obchod a následně vybereme z bezplatných her Need for Speed World. Další možností je pak stáhnout hru ze stránky world.needforspeed.com. I v tomto případě budete potřebovat účet na Originu. Nejprve se vám nestáhne hra samotná, ale její downloader. Ten se vám uloží do počítače tam, kde máte nastavený cíl v prohlížeči, který používáte. Pak už jen zbývá downloader klasicky nainstalovat. Poté, co se přihlásíte, se vám hra stáhne. Stahování bude dlouhé v závislosti na kvalitě vašeho internetového připojení. To je vše, co je potřeba udělat, abyste měli hru nainstalovanou. Poté už nezbývá nic jiného, než jít závodit do virtuálního světa.